První ročník závodu Velcův kvadriatlon proběhl v sobotu 31. července v Zábřežské Loděnici. Milovníci běhu, plavání, jízdy na kolečkových bruslích a kole si zde přišli na své. Závod odstartoval v Zábřežské Loděnici přesně ve 12 hodin. Prvním úkolem závodníků bylo uběhnout 3 kilometry kolem řeky Sázavy na hráz Nemilské nádrže. Tam se každý připravil na další disciplínu plavání. Po uplavání bezmála půlkilometrové trasy obuli závodníci kolečkové brusle a pokračovali po silnici do Dolního Bušínova. Následovala poslední disciplína. Jízdou na kole museli sportovci dojet k táboru, pokračovat po modré turistické značce lesní cestou k vysílači, zpět do cíle k Loděnici. Zábřežského kvadriatlonu se zúčastnilo 56 závodníků a organizátoři Jan Hanuliak a Pavel Bruštík byli jak s počasím, tak s hojnou účastí závodníků spokojeni. Doufám, že se to povedlo a že ještě máme teda 3 lidi na trati, takže většinou usměví a spokojenost. Děti jsou spokojení s tou tratí. Jediné, kde jsme měli problém, že co po běhu voda, tam jsme to vyřešili, že ty lidi se nejdřív osmělili, šli do poprsa ve vodě, pak teprve skočili a plavali, takže to se zvládlo. Lidi byli spokojení, takže si myslím, že jo, že se to zvládlo. Do cíle jako první dojel s časem 1 hodina 12 minut 40 sekund Tomáš Matera. Druhé místo obsadil David Jílek, který zajel za 1 hodinu 19 minut a 2 sekundy. Jako třetí se umístil Michal Plhák s časem 1 hodina 24 minut 53 sekund. Co bylo pro samotné závodníky nejobtížnější? Ten běh, plavání a ta cyklistika, s tím jsem nějaký zásadní problém neměl, ale na těch bruslích to bylo peklo docela pro mě. No. Asi ten běh ze začátku. Ty přechody z té vody do té vody, vlastně to brodění a asi ten běh. Pro mě určitě teda, nevím jak pro ostatní, ale... Tak jak pro mě běh ze začátku. Pro mě běh a dobrý byly ty sjezdy na kole. Musím pochválit pořadatele, že to bylo super. Asi brusle, protože tam si člověk neodpočine, na tom plavání přece jenom nemůžu moc a na tom běhu se šetří člověk, na kole to nejde při těch sjezdech, takže ty brusle by nejhorší, tam si člověk neodpočine, nemusí jet pořád naplno. Tomáš Matera má se závoděním zkušenosti a zúčastňuje se různých soutěží. Tak já vlastně závodím v triatlonu a hlavně v terénu triatlonu, takže jako plavání, kola, běh trénuju pravidelně a na bruslích jsem stál tento týden jednou po 8 letech, takže asi takhle. Snažím se objíždět český pohár a potom evropské poháry a jinak i normální triatlony a v přípravě bajky jezdím. Gratulaci přijala také první žena v cíli Nikola Pospíšilová, pro kterou byla trať náročnější. Pro mě trať byla náročná hodně, hlavně v běhání. Víc holek by mělo závodit a jezdit. Moc nechodím běhat, spíš jenom plavu a brusle, tak jsem ráda. Až na pár lehčích odřenin, které na místě ošetřovala záchranná služba, proběhl závod bez vážnějších komplikací a po vyhlášení výsledků následoval doprovodný program. Ten vyvrcholil ve 20 hodin promítáním fotografií ze závodu.